jedno je princezna, druhý je Radován. Tak prostě, chápeš mě? Dej mužům sexuální radu. Če, poslouchejte tady. Hele, vzhledem tomu, že téma posledních dní bylo, kde najdu klitoris? Kde je bod G? Proč mám prsty ve svém zadku? OK, tak poslouchejte, teď poslouchejte. Vyloženě, pište si, vytáhnete za svoje notýsky ze školy, jo? Let's go. Red Bull nebo gin tonic asi. Gin tonic. Mě nezajímá alkodrink, kde chci zkouzbiovat. Já jsem chtěl nějaký rady. Tonic. Asi gin s tonikem. Gin s tonikem. Gin tonic. Malibu. Martini. Malibu. Mám ráda Sex on the Beach. Fire gin. Já mám rád Appletiny. To je nejvíc hetero drink, jaký si chlap může dát. Tak skinny bitch. Skinny bitch. Skinny bitch. Vodka. Víno. Asi víno. Vodku s vodou třeba, no. Pivo. Ty vole, 18 plus party, hele, tohle bude největší event v Praze, já. Může mít tvůj kluk nejde, proč tam jde sneaky snitch? Proč tam je ten sneaky snitch zase? Co jsem to udělal? Co jsem to udělal? Oni to používají vyloženě, ještě i měsíc potom jsem to zmínil. Šimo, dík za 80, čau. Můžeš nás dělat dotazník, tady je ten na téma anglicismu v češtině. Oh, no. To by měl snad dát primárně svým rodičům, jako jestli to jsou anglicizmy. Breacher, dík za 5, Eltasi, dík za 21, Bicis, dík za 11, Protektor, dík za 88. Děkuju. Může mít tvůj kluk nejlepší kámo. Joha, tvůj kluk přímo. Zamítá se. Podle mě, chat, podle mě tady je si to pravidlo jednoduchý. Pokud byli kámoši ještě před vaším vztahem, tak si to může nechat. Ale jestli to je přátelství, který až potom, co už jste spolu, tak zákaz, banet. Jo. Ledaže. Hail to the king, baby. By si s ním šel na pivo a poslouchal stejné věci a chodil místo ní na koncerty, na který si nechce jít. V tom případě je v pořádku. No, nevím. Asi bych nad tím přemýšlela. Když se znali jako ještě před tím vztahem, tak jo. Vidíš? Jo. Může. Jo. Určitě? Jo. Jo. Může. Může. Ale až na to, že ten můj kluk nemá kamarádky, s kterýma by nic neměl. Takže... Tak. Nefunguje to? Ne. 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 Já bych měla být jeho nejlepší kámoška. Jo. Co není? Chat. Tohle to nesnáším, to storčení, kámo, že prostě tvoje přítelkyně by měla být tvoje nejlepší kámoška, to je taková sračka. A má to být tvoje přítelkyně, tvoje partnerka, nebo tvoje manželka budoucí. Nechceš, ty vole, aby se, nebo to ani ta holka nechce, aby se k ní choval jako k nejlepšímu kámošovi. Do prdele, dám si tady snad ty vole jako tka, dám si tady snad Denisou ty vole jako čáru koksu a pak jdu pochcat nějaký hajzly, ty vole. Ne, to děláš s Radovanem. Rozumíš mi? Prostě ty věci přece jsou oddělený, vole. Jedno je princezna, druhý je Radován. Tak prostě, chápeš mě? Jo, ale jako bylo bych radši, kdyby jsem já pro něj byla jako tím nejlepším přítelem i partnerem zároveň. A musím, jako nesmíme dát žádný důvod mu nevěřit ohledně to. No, musela bych ji poznat, ale jo. Jo, a chtěla bych ji znát. Ne, takový to, jak vždycky, já mám nejlepší kámošku, někdy vás seznámím. Asi záleží na typu holky. Asi jo, ale taky musela bych podle situace usoudit. Musela bys ji znát? Jo. No jo, potřeba bych ji znát asi. Pokud se znali už před naším vztahem, tak jo. A pokud se znají už dlouho, tak jako tomu to budu zakazovat. To jako... Jsou třeba lidi, co se znají jako od dětství a proč jim to brát? Jo, ale když ji jako zná dlouho. Přesně, určitě musí znát od dětství, musí znát od té doby, když ještě nebylo sexuální. A.k.a. žil přátelství třeba jako pod 13 let, tak je to v pohodě. Žil na 13 let, tak už to blbý, protože určitě někdy v době toho přátelství přemýšlel, jaký by to bylo tam smočit párek. Zasunout klobásu do vrchního šuplíku. Proč bych měl použít své partner a nejlepší kámoše, když je to jedna do trouby.
olízal lízátko. Naštěkal do boudičky. Jenom moje myšlenky, čo? Co poznal, jako kdyby se měli poznat jako někde teďkon. A on ti řekne a přijde ti, no to je nejlepší kámoška. A řeknu si, asi děláš prdele. No, jako může, ale pak už nebude, no. Může, když jako to fakt... Kdo nebude? Kdo nebude? O můj bože, ona má ty šílený oči z Jak jsem poznal vaši matku. Čo je, ona vyloženě, to je ta typka, co ti zapálí barák. Už nebude, no. Může, když jako to fakt zjistila jsem, že to jde. Myslela jsem si, že to nejde, ale jde to. Asi jo, když jako to není nic víc mezi nima, tak proč ne? Jo. Jo. Jo, protože on taky nejlepšího kamaráda kluka. To můj kluk má všechny skoro kamarádky holky a je to naprosto v pořádku. To je, ono je to podle mě občas potřeba. Jo, já mám taky nejlepšího kamaráda. A je dobrý to rozebírat jakože s tím stejným pohlavím občas nějaký věci, takže... Já si myslím, že určitě, když jako se znají třeba hrozně dlouho, protože já mám taky kamarády jako kluky a ty znám prostě jako... Já jsem absolutně stanloknutý teďko. Já reálně přemýšlím, co jich tomu dodal. A nemám nic. Odmala, takže... Do určité míry ano. Ale nesmí spolu trávit jako hodně času, nebo víc času než se mnou, aby to nevypadalo už tak jako... Když to není kamarádka jakože pojď ke mně a hoď mě tam a jdeme spolu na kávu a na oběd a není jako až moc jako nějak majetnická, tak s tím nemám problém. Sexuální radoku. Takže nemůže jít na kafe, to je ten, a co kdyby jako hodně, jako co, hodně, kdyby řekl hodně, kdyby řekl hodně, hodně na postele, vyšukej mi kundičku, tak to chápu, čau, ale tohle... Čau, kundo. Jo, Melichare, jak to jde, bratře? Čau, úplně v pohodě, mám kocovinku pořád ještě trošku, ale dobrý. Prosím tě, chámo, ježiš, tady zase někdo mě v pátek tři panáky a teď prostě regulérně si ho metabolismem tvrdí, že je v prdeli. Aha. Melichare, vyloženě ty vypadáš jako ty voje, že máš umřít, potom se máš čtyři panáky. Kámoško, tak jako nepiju, tak já prostě nedělám dobře tvrdé, no. Chápeš? Když máš 40 kilo, tak je jasný, že ti to složí, musíš se hlídat, vole. Kde jsi zase vzal ten nějaký nový joke, že mám 40 kilo, nebo co to zase má být? Jo, to je úplně nová meta. Jo, řekl jsem ti kurva nikdy, že seš tlustej, třeba asi nikdy jsem ti to neřekl. Ale ty vole, to je ofenzivní, kámo, to můžeš, to můžeš dovolit jenom obráceně. Je úplně jedno, Vojto, kolik vážíš, chápeš? Nikdy bych ti prostě neřekl čau tlustějoušku, čau koblíšku, nic takovýho. Já jsem ti nic takového neřekl. Já jsem řekl, že si musíš dát bacha, když budeš pít. Aha, dobře, no, Vojto. Takže kdyby si se mnou mohl vyměnit, do toho nešel, jenom abys mohl více chlastat, jo? Cože, co? Kdyby si mohl se mnou vyměnit váhu, tak do toho nepůjdeš, aby si mohl více chlastat, jo? Tyhle mě by ubilo strašně moc, já bych měl pak obrovskou hlavu a nesedilo by mi tělo vůbec, jakoby k hlavě. A ta hlava půjde taky dolů. No to teda nepůjde, vole. To jako, to nejde, vole, to jako, promiň, to nezubneš. Kámoško, doslova, když jsem se s tebou začal bavit, tak jsem měl doslova 30 kilo, ani tak jsem si s tebe nedělal prdel. To není pravda, 30 kilo jsem nikdy neměl. Když jsi vypadal jak s osvětimi, tak jsem se ti nesmál, a teď, když vypadáš jak Sugar Danny, tak si ti tež nesmiju. Kámo, děláš si prdel, ty vole, kámo, jakoby, vole, já jsem 30 kilo jebe ti, vole, ty jsi vyloženě měl účest, jak ty vole, frontman Dead or Alive, vole. No. Dobré, no, vole. To je zase začátek, kurva. Bratře, ale ty vole, jako jestli vypadám jako Sugar Danny, tak ale teda doufám, že mám stejný body count, ty ho, a že mě vezmeš a vymrdáš mě v Paříži, vole, po tady z těch kecách. No, až jako uvidíš můj postavu. Uvědomuješ si, že jestli já jsem Sugar Danny, tak ty seš Tadeáš Kubenka, protože je její nejlepší kámoš? Uvědomuješ si, že jsi doslova Tadeáš Kubenka? A tak to jsem si nepomohl. No jako teď jsi nabil, no. Dobré, no, jak se napojíme? A no to jdu zjistit. Nebudu moci hrát všechno, ale ne, když mám level 1. To je jedno, že máš level 1, prosím tě, vole, tady ty perky, nejsou zase tak zásadní, tady ty perky. Ty už si dál v psychoanalýze. A počkej, no to jo, ale ty tady není extra důležitý, tady to jako nejsou zase tak zásadní ty levely. Když nebudeme dělat nějaký super těžký challenge, jak to podle mě bude v klidu. Hele to, dobré. Já si tady zhasnu. Jdu pustit Outlast a až budeme oba dva v tom lobby, ta až budeme oba dva v lobby, tak by mělo jít se připojit, když budeš online na Steamu. Dobré. Uniform.
A to je jednoduché, ne? Kilo. Co bylo v tom tutoriálu, tak to je i ve hře, to je jednoduché docela, ne? Jo. A já tě hlavně provedu, já jsem mistr, já si jdu, ale fakt potřebuji chat. Chat! Všichni si běžte zhasnout, okamžitě teď, hned si běžte zhasnout. Všechno, co máte, jakýkoliv zdroj světla, chci, abyste ho zabili. Energie do Night Visionu. To co? No, je si úplně total random. Typická kuchařka ve školní jídelně, když nechceš dojíst svou šlichtu. Kámo, no má je prostě tu šlichtu narve do držky, no. What the f- co to bylo za lag? Ha? Ha? Slavčí, to není